Musí se žít? Ano, musí se žít. No právě. Musí se žít. Musí se žít. Je to replika. Tohle všechno se ve skutečnosti nestalo, nebo snad ano? Už stojíš na hranici, kterou by si neměla překročit. Zkuste si vzpomenout, kdy naposledy jste viděli nebo slyšeli něco, co vám změnilo vnímání světa kolem vás. Vzpomínáte si? Tohle jsem já. Já jsem Rozálie. Ve skutečnosti se všechny příběhy slévají. To jenom v divadle, ještě v tom špatném. Jsou scény od sebe čistě odděleny. Ty ale rozhodně nejsi Rozálie. Ne. Ty nejsi úspěšná autorka. Umění, které nás čeká, se neobejde bez zapojení vás všech. Bude se dít nejen kolem vás, ale i ve vás. Bude vaší součástí, stejně jako vy se stanete jeho součástí. Možná už to začalo. Kdo ví?